My potřebujeme okamžitě navýšit administrativní kapacitu, protože jsme pouze, máme pouze 70 maximum. A máme 76 sprawl. Takže máme všechno dražší o nějaký procenta. Dobře, my jsme se spojili s Igarianama, tam kde to šlo, jak to šlo. Tady můžeme něco stavit a tady už stavíme Stronghold. Tady je co? Nezaměstnaná populace. No to je v pořádku, to se vyřeší za chvilku, takže to zrychlíme, uvidíme, co se stane. Mečkej, můžeme u toho Hána ještě trošku obchodovat, protože bychom tam založili další branch office, že jo? To by bylo asi fajn. Nazdar, nemůžu, nechtějí, počkej, kde to je? Subsidiary, co je tohle? You can offer to become our subsidiary if they will protect them, but we'll have to pay if it was... Jo, tohle asi chceme dosáhnout, jo. Subsidiary ve výsledku, počkej, asi jenom přeložím. To je asi jako poddaný, nebo dceřiná firma v podstatě doslova. Podružená společnost, jasně. Dceřiná firma, řekněme. Takže my chceme víceméně všechny, aby byli naší dceřinou společností. Abychom je mohli ovládat, protože tady tohle to říká, že jestliže na to přijmou, tak my je budeme chránit. Ale oni nám budou platit 25% jejich energy kreditů a budou se muset přidávat do našich válek. Takže kvůli vyhlásí někdo doktorovi válku, nestraš. Být magnát vládnou skrze finance Zedofert. Ano, ano, ono to jinak nejde, no. Ono to jinak nejde. Budeme muset tohle, my máme commercial pact nechtějí, acceptance. Dobrá. Co je? Kde vidím? To je tohle, ne, to je trust. Jo, tady to je, oni to tady, tady se mi líbí, že to je všechno popsaný. U těch paradox strategií je to super. Že mají v podstatě všechno všude popsaný. Takže základ je minus 50, dobře, názor je na nás plus 16. Number of Han commercial packs, minus 30. To znamená, že mají nebo nemají, to nevíme. Obchodní, míru milovní obchodníci, trade value received, distance, vzdálenost je na prd. To znamená, my můžeme nabídnout v podstatě jenom trade value, můžeme zvednout trade value received. To zvedneme pomocí toho, že jim budeme dávat věci nebo s nima obchodovat nějakým způsobem. Tím by se teoreticky mohlo zvednout i opinion, tedy jako názor na nás. Ale hraje proti nám roli strašně moc těch negativních. Ten základ vůbec jako takovej. Number of Han, jo, Han, pičky, ne, já myslím, jako mých, ne, Han, to je Han, no to nevíme, kolik má, jestli má nějaký. Dobrá, tady to bude těžko, ale zkusme jim tam něco prdnout, nebo máte nějaký informace, aktivní senzor link určitě chtít nebudou. Pojďme jim dát nějaký minerály. Minerály stejně moc nechtějí, že jo. Pojďme jim dát energy kredity, to budou chtít. Počkej, to je moc jako. To se jim nějak nelíbí, hele. Počkej, to jsou normálně, takhle jsem myslel. To se jim líbí. Zkusme jen tak mírně. No i když, pojďme na 15. Nebudeme mírně, nemáme. Pojďme takhle, pojďme to zkusit takhle, uvidíme. Confirm, měsíčně budeme platit tohle. My to máme. Oni to samozřejmě přijmou, jasně. Nejdřív zruš distance a pak zvedat trust. Distance nezruším. Jak zruším distance? Že budu blíž a já blíž být nemůžu. Blíž by ale dávalo smysl z hlediska češtiny, být blíž, protože i se mění na A.
Ale zajímavé, že se to nepoužívá. No nevadí. Co tady chceme udělat? Všiml jsem si, že většinou tančili po Consumer Goods nebo jinde, ale asi to záleží hra od hry. To je možný, no. Consumer Goods zkusíme, ale já ho mám jenom hodně v zásobě, já nemám moc měsíční příjem teďka. A měl bych ho ale teďka trošku... No. We are forever in your debt. This planet has exceeded our expectations. For the first time in generations, our young can frolic in the upper atmosphere. We are Zidariani. Really? I could have sworn apologies, but it can be difficult to tell us. Solids apart. Yeah, oni jsou hmotní, okay. It has a nice ring to it, though, don't you think? Baldarak? Počkej, mi můžem dát, ok, good luck, tak jo, proč se tam zůstává ta hláška, když už ji nemůžeme stejně to použít. Tak, co tady je? Tady jsme odvislí v podstatě, no závislí na tom, co on bude mít. 50 populace, má 40 populace, dobrá. Co se postavilo? Jo, tohle, dobrá, tady nemáme amenities vůbec žádný, to není dobrá. Jak vypadají ty naše planety? Minus jedna amenities. Haribo je v pohodě, tady jsou amenities v klidu. Proč je to žlutý? Možná, že máme jakoby... oni to předělali totiž, že jo? Nepředělali to? Oni to myslím, že předělali, že jo? Nebo ještě ne? Nebo to ještě není živý ten patch? Ještě to není živý asi. Protože já jsem koukal, že byl nějaký dev blog ze Stellaris a že to ukazovali, že to předělali. Já čau Azraeli. Bude se dařit přítelkyni s ilustracema? S jakýma ilustracema? Nazdar Acere, zdravím naše nejvyšší jasnosti. Musím se omluvit ze služby, někde jsem chytil příušnice, doporučuji povinně naočkovat zbytek populace. Počkej, jako fakt si chytil příušnice? Nebo jenom nějakýho jinýho bacila? Nazdar, hroutí se ti impérium. Nazdar jedle, naštěstí ještě ne. Počkej, jsi ve vládě? Nejseš, takže nehroutí, takže v pohodě. Které ještě není vypuštěný, pak se to prej dost přehlední a hlavně upgradeování lodí bude probíhat úplně jinak. Jo, já jsem si říkal, protože vím, že já jsem na to moc nekoukal, ale vím, že tohle bylo jiný úplně, což jako, sorry, ale... To, že tam dají jako scrolling do toho, Už jenom ten fakt, že prostě tady se nedá malý růžek a že já nemůžu tady roztáhnout tohle z toho, jako zvětšit jak klasicky ve Windows. Proč? Mně je 94 let, tobě 94 let. No jo, 94 let. Jsi nejstarší Zedarian asi. Ne, nejseš. Old Pepiky. Ne, Acer. Acer je nejstarší, hele, vy se předháníte, ne? Ty má takový klub důchodců tady. Acer 99. Hele, Acer bude mít stovku. Happy birthday to you. Možná, jestli to přežije teda, uvidíme. Šance na smrt 0%. To je dobrý. To je dobrý, hele, šance na smrt 0%. Má někdo šanci na smrt větší? Asi ne. Bohužel to tak vypadá, potvrdí mi to až z krve na tu ve čtvrtek. Fuck. Tak ty krás, tak to mě mrzí, ale. To mě mrzí, doufám, že ne, ale jako, doufám, že ne. Za to můžou všichni ty, vole, ty, co jsou proti vakcínám a očkování.
Ano, díky všem těmhle antivaxerům a podobným idiotům se vrací nemoci, které byly dávno vymícený. Na Madagaskaru je epidemie. Teď nevím, jestli spalníček nebo příušnic. V Japonsku myslím, že to zašlo taky. Všude možně se to šíří. Úplně lesany a biomatky, ty vole. Odebrat. Zakázat. Zrušit. Sorry, ale tohle mě neskutečně vytáčí. Naval capacity. To chceme. Že jo. Tohle bychom chtěli taky, ale tohle chceme víc. Cool. Měl by si nechat zkrátit chápadla, trochu změnit módu ve svém věku, by si to hodilo. No jo, ale tak jako... se proměňuje ta hodnota. Proč se to proměňuje? Ale tak ve tvým věku hold jako... zase, víš co? Nikdo by ti neřekl, že ti je už tolik. Acer Javor se dožil stovky. To si zaslouží aplaus. Možná Pepik se taky dožije stovky. Tak vydej edikt nebo tu frakci potlač stejně jako ve hře. Když by to bylo tak jednoduchý. Ale v Itálii jim začali zakazovat dávat děti do škol, do školek. Teda tady o tom nechci moc začít, protože to se úplně nepatří. Ale když už jsme to načali, tak v Itálii myslím, že začali dávat jako, že zákazy na to. A ono hlavně, když nedáš to dítě do školy, tak porušuješ, myslím, že zákon z hlediska jakoby narušení výchovy a vývoje toho dítěte nebo co, takže tudy vede cesta. Co chceme? Tohle Pepika možná dosadíme, ale Pepíkovi je 100 let skoro, tak Pepika asi nedosadíme. Hele, já to asi nechám na náhodě, protože se mi nechce utrácet 200 influence, když teďka máme takový malý příjem. Takže to nechme. Zvolen byl David Hampel, nejmladší, 88-letý kandidát. Není Acer průzkumník? Mohl by zemřít v misi za vlast? Počkej, on je průzkumník. Furt to hledám momentálně. Jo. Na Bigarasu. Kde seš? Bigaras. Bigaras. Ty jsi tady, na Bažiolu. On je na odpočinku, on je v důchodu už. My už nemáme kam moc se. On zkoumal něco. Počkej, možná nějakou anomálii by mohl jít zkoumat. Challenging. No, to by bylo... co bys mohl jít zkoumat, Acer? Tady jsou ještě, tady je nevyzkoumanej. Takže tam nikdo neto. Tady jsou nevyzkoumaný. A tady nic nemám. Jo, to má on. Tak to je skvělý, no. On tam možná ani nedojede, ten Acer, ale... A teď já to můžu... Kurňa, teď se to můžu dělat tady odsaď, že jo? Ještě nemalím. No to furt zapomínám. Doufám, že zemřu alespoň důstojně ve hře, teda myslím. Nazdar, Basty, vítej. A zase nás klejmujou. Co, Uralion? Vyklejmovali celý tohle sto. Možná by to chtělo... Ten trh funguje v podstatě jak všechny takový ty trhy z těch starších strategií, co znám, že jednoduchá výměna surovina za surovinu, čím víc měníte, tím je to dražší, že jo? A jakmile nějakou dobu počkáte, tak ta cena se zase jako vrátí zpátky. Takže my bychom v těch intervalech, kdy se to vrací zpátky, měli vždycky vyobchodovat to, co můžeme za energy kredity. Respektive třeba za Aloyze teďka. The market fee is comprised of tariffs and costs, bla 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 bla.
Takže, my prodáme asi consume goods, ne? Bychom mohli. Jasně. Tím pádem můžeme nakoupit Aloise. Aloise je strašně, ty vole, to je drahý jako prase, ale. To je drahý, ale jako, to ne. To nemůžeme nakoupit. To je drahý. 1400 energy kreditů za 250 Aloise. To v podstatě platíme 1400 kreditů za jednu defenzní platformu, že? Nebo kolik nás to stojí. Alien specimen procure begins... Event chain. Jasně, chceme event chain, to víš, že jo. Aspoň bude nějaká zábava. Oh, shit. Ale dobrý je, že to nemají... A tady, oni... to vyzkoumal jako kdo. Hele, tady to je. OK. Research projekt. Pepik to zkoumá, doufám, že Pepik neumře mezi tím. Počkejte, počkejte, na mě tady vyskakuje moc věcí. Což je Entered Commercial Pact with Han. Oh, shit. Jo, vidíte to. A to si můžeme podívat teda, jestli Han... Oni jsou Commerce League, oni jsou taky Megacorp. Že jo? Počkej, jsem se nekoukl ani. Peaceful Traders? Egalitarian? Já nevidím, co mají oni za ten, že jo? Za... Jestli jsou Megacorp, nebo... Oligarchie, nebo něco takového. Vidím to někde? Ah, oligarchik. OK, vidím tady. Dobré, já myslím, že toto je. Že to bude Megacorp, ale není. Hele, minus 36 už. Ejo, number of Han commercial packs. Čím víc jich mají, tím je to horší. Přestože jim stouplo o 30, ten number of Han commercial packs, tak se náš tak zlepšil. Protože... No, ne díky trade value receive, tak jsem si myslel, to se zvedlo jenom o jedno, ale díky opinion a díky cordial attitude. Cordial attitude mají vůči nám, takže máme jako lepší vztah asi. My můžeme, no my už s tím asi moc jako obchodovat nemůžeme. Jasně. Jak jsme na tom ještě mimochodem s... do prkníka. Jsem zase někde pryč. Jak jsme na tom mimochodem s těma našima joudama tady? Dobrá. Form defensive pact. Uděláme defense, tak. Čete. Nazdar Dominiku, vítej. Čete. 40 000 flotily, což je, právě jsem hrál taky Stellaris, mám už skoro polovinu celé galaxie, 40 000 flotily. Dobře, ty. Jsi tady jediný, který jezdí pacifisty. Do, já jsem to taky tak plánoval, respektive jsem chtěl, aby tu práci za mě dělal někdo jiný. Je už ten defenzivní pak s Igariány. Výborná otázka. Dáme ho teda? Co? Dáme ho? Může nám to něco jako přinést negativního? Form defensive... Asi ne, takže ho dáme. Logicky. It will cost us. Ono nás to stojí, ale. Ono nás to stojí influence. Když ti tak labelujeme přátelé, tak se ten pak vyplatí, snad tě to odradí. No jasně, no. Ale... Bude nás to stát influence. Výborně. Superior. Oni jsou taky superior. Mají 6 planet. Mají 5 planet. Máme 5 planet. My máme 109 populace. Mají 84 populace. Ti mají 69 populace. Na to, že my máme minus 10% od základu pop growth, což mi někdo vymlouval, ať si to nedávám, tak mám stejně nejvíc populace ze všech. tam je hodně modifikátorů, který se dají upravit, no. Dobrá, já potřebuji ale vybudovat obranu tady. Proto jsem obchodoval... No, 309, takže 1500 energy kreditů nám ani nestačí na jednu defenzivní platformu. Já jsem to ani nekoupil, ty bláho. To je hrozný. Klesá to? Excellent.
tady seš, ty tam jedeš teprve Acere, tak tam jeď Acere. A kde seš ty? Ty seš tady. Tady už nemáš co zkoumat. Bys mohl ještě prozkoumat tohle. Tohle a pak bys mohl jet asi sem. Jestli nezemřeš do té doby. Igariány, jo, 20 minerálů jsme dokončili. Jsme jim dávali. Je to ještě potřeba? Kicks Lufran Varios Sighted a je for several months now we have received scattered reports of small number of alien mercenaries and privateers of piráti. Kde jsou? Čau. Outsiders, we are the Kicks Lufran. Unlike the civilized star nations of the galaxy, we have no single master to lord over us. But I have been chosen to convey this message to you on behalf of all the houses. Do not try and impose your soften effet. Effet? Effete? Effet is in poprvé. Ways upon us. You may freely send your alien ships. Ne, nazdar. Nezájem, jste někde úplně v čoudu. Trade? Ne, trade? Taky si tví obyvatelé pěkně žerou, tak ještě, aby se nemnožili. To jo, vidíš to, máme, jak máme nastavený. V policies to je, nebo ne, to je ještě v těch právech občanů, že jo. Tady můžeme něco? First contact protocol, tady toho, přidáš, že tady to je víc, ty bláho, toho posledního patche, než si pamatuju. Refugees, bla bla bla, pop control. Control Spurge, ne, slavery, ne, economic policy, militarized economy, co to přidává? Jo, to nám přidává víc aloize, no to je v pořádku, to chceme. Food policy, dietary balanced. Nutritional plentitude, jo vidíš to, my můžeme ještě přidat. Můžeme ještě přidat navíc, ne, máme normální, tak to je v pohodě, to jsem chtěl. Land appropriation prohibited. Resettlement, allowed, bla bla bla, dobrá. Acer se blíží. Acer se blíží. A dolí tady nic nemáme. Počkej, to znamená, když jsme teda spojenci, to znamená, že tady nemusí mít tu flotilu mimochodem. Jsem si tak jako teďka uvědomil, chytře. Takže ji můžeme přesunout na... jak se to jmenuje? Endirlang Station, Endirlangskou stanici. A kolik tady máme? Tady máme 5. Tady máme jenom 3. Pojďme dát další. A tady máme... Jo, tady jich máme hodně. Tak, výborně. Takže my budeme muset stejně obchodovat. Ta cena se to je v čoudu, jako. Ale ty pláho, za taký peníze. Rozhodně je využívají proti rivalům, mohlo by to dost oslabit, hlavně to zabrání tomu, aby oni posílali na tebe. A teďka úplně nevím, promiň, co máš na mysli? Teď jsem nějak se ztratil v tom, co jsme říkali, o čem jsme se bavili. Taky si kontroly po případě přinastav living standard, obecně jejich práva. Myslíš populace nebo v policies? To je v té populaci, ne? Kde to tady je? Species. Satrites, living standards, stratified economy, co to je? Co to dělá? Warcraft, ok. Social welfare. To je dobrý, ne? Social welfare. Utopian abundance. Krát jedna... Jako to je navíc krát jedna, ok, to nám asi sežere hodně toho. Workers, slaves. Workers mají, to jo, já nechci, aby byli workers nešťastní, ale. Decent condition. Decent condition, to je super. To bychom mohli, to je docela blbý tohle. To je docela blbý. Nazdar Pepiku, čau.
Vítej. Mimochodem, je ti 100 let? Už možná víc. co doporučujete nastavit? Mně přijde jako social welfare docela. Nebo spíš možná tohle. Nebudou sice super šťastný, ale nebudou ani nešťastný. To je lepší než... Tohle se nám sežere nějaký consume goods. Půjdeme asi do mínusu. I když... Buď to social welfare nebo decent conditions. Academic privileges. Unemployed pops have reduced happiness. Rulers, political power plus 900. Academic privileges pressurize the educated population to the general benefit of the science. Our empire does not embrace the necessary materialist ideas. OK, tak nic. Můžeme social welfare. Jsem držák. Šipro zářivé slunce, nebo jak se jmenuje hlavní boss? Slunce, jasné. Jsou tam pěkné věci, ale ty nejlepší nemůžeš, pokud nemáš určitý idea nebo tady ty frakce. Ale to já, to jsem si přičet, ale to vím. Ale dobrý, dáme tohle z toho. Já jsem jenom chtěl, ať mi napíšete, jestli mám dát to nebo to. Tak, dáme tohle, sníží se nám consume goods, ne? Mělo by. Jasně. Jednou tolik, jo. Tak to. Oh, vedle. Počkej, zastav se. Minus 10, počkej, krát 0,1, krát 0,5. Jo. Ne. Jo. OK. A což jsme to tam ještě měli? Já tam házím na začátku Academic nebo Utopia? To žere ale strašně consume goods. Ale zase nezaměstnaný produkujou unity a vědu, to je zajímavý. Ale na to nemáme consume goods, to se můžeme pak někdy přizpůsobit tomu. A tyhle nám produkujou unity, to chceme. To je výborný pro nás, social welfare. No, jasně, my jsme taký socialistický, taková socialistická církev. Dostali jsme zprávu od vědeckého důstojníka Isra Javora. A vypadá to, že keramický kontejner, který kroužil kolem hvězdy Trinik, vypadá to, že keramický kontejner krouží kolem hvězdy Trinik. Hodně nebo na nejvýš podivné, prazvláštní. Rozhodně by tam neměl být, ale nějak si tam našel cestu blízko orbitu. Nebo na blízkou orbitu. Surely this is a sign of something divine. Issue special project. To nám dá nějaký tech, ne, určitě. Já myslím, že jsem to měl už za Apokalyps. Chceme influence, 80 influence, máme strašně na prd příjem influence teďka. Ale mě zajímá, co tam je, takže to dáme takhle. Tak, to je jedna věc. Druhá věc je teda, jsem se chtěl tady podívat ještě full military service, jasně full citizenship, colonization allow, pop control, no migration control, a to je asi v pohodě. Mě asi nezajímá. Minus 15 consume goods, ano. Ano, teď jsem říkal, že se to projeví. Tak. No. Minus 15 consume goods, furt lepší, než kdybych dal utopii, že jo? No, kde to je? Kdybych dal utopii, tak to bude mnohem víc. To bude minus 30. Víc. Ještě víc, protože tady mají specialisti, mají krát 0,5 a workers mají krát 0,5. Tady mají... A hlavně to ani nemůžu dát tyhle ty dva. Takže nic. A tohle je na prd, si myslím. Takže tohle je pro nás nejlepší. Všichni jsou spokojený. Tak. Pojďme. Tady je jasný, co musíme udělat. Civilian Industries.
A budeme potřebovat... Máme tady nějaký Gene Clinics, ok. No, budeme potřebovat asi tohle. Tak, je tam housing. Kde to bylo? Tady to bylo. Housing tam je? To je škoda. A hoďte mi jídlo. Co tady je? Industrial World. Ok, Artisan Output. Artisan dělaj co? Tady bych měl stavit ty. Tady bych měl stavit Civilian Industries. A tady taky stavím. Náhodička. Ne, dejte mi tady jídlo. To dlouho teda netrvalo, ten komerční pakt. Což znamená, počkej. Minus dva! Sakra, jsem tam byl. Nechcete třeba... Třeba já vím. Energy kredity ještě? 10 energy kreditů za kolo nechcete? Co? Jo? Ještě. Jo? Dobře. Tak dík. Jak se to projeví na našich stazích? 106. Migration team. Ne. Acceptance 3. To nás bude stát influence. Jak mám ale jako megacorp, když já potřebuji vybudovat všude tyhle ty branch office, nebo nejradši. Jak to mám udělat, když všechno vyžere tolik influence? Kde mám získat influence? Yes. Oni už tady mají velký stanice, sakra. What? Megastructure? Ruined, okej. Okay. Yeah. What? Okay. Sakra. Jak to, kde? Jak to, že to, kde že to? Vy jsou nějaký roztažený strašně. Kde najdu jejich? To je to tady, okej. Okay. Establish branch office. Bude drahý. Ale vyplatí se to asi. Establish branch office, byl kostel 2500. S frakcí musíš jim podlejzat. Jo, tam to, okej. Okay. No ale z toho stejně moc nedostanu. Což si říkám, že je asi dobrý jako mít víc frakcí. V tom případě. Ale pak je těžký je vyžonglovat v podstatě, jo, jako vyvážit, vybalancovat všechny. Jelikož jsi imperialista, tak to máš těžší, ale získáváš... já vím, že z frakcí, ale jako jestli ještě něco? Ty nevíš, co je megastructure? V podstatě ne. V podstatě jsem na to ani nekoukal, co všechno to dělá a je to dobrý a jak se to dělá a jak se k tomu dostaneš. Ty víš, že já tyhle věci nedělám. Že já to nechám na sebe vypadnout ze hry. A pak se divím. A pak nevím, jak si to hraje. Is it specifically the monthly of trade value of the planet? It will also increase our empire sprawl. Fuck. Branch office plus 2 dálo. Okay, yes. Tak. Co tady chceme? Produces 10. 10 energy, 10 amenities, merchant job, branch office value, farmer jobs, army starting experience, soldier jobs, private military industries, private mining, private research, job base production. To je research enterprise. Jo, produces, tady. Počkej, já koukám úplně na jiný řádek. Produces. Koukám na ten spodní a já musím koukat na ten. Protože jobs base production, to je to, co dostává von, ne?
Ale to, co produces, to, co produkuje ta věc, to dostávám já, že jo. To znamená, já budu dostávat 3 Aloise, on bude dostávat 4 amenities, 4 trade value, teda aspoň myslím. A nebo budu dostávat z těch jobů, to já taky. A je to tak, že ta budova produkuje tu danou věc a ten job produkuje tu danou věc. Mně se upřímně nelíbí ten tooltip, jak je udělaný po tom novým patchi, po tom megacorp patchi, že to taky, mi to furt přijde strašně nepřehledný, ale to je asi o zvyku jenom. 10 minerálů, věda by byla fajn asi, co? To nemáme vůbec, to je špatný na tom, to je špatný s vědou. Unity to máme, Habakkuk, Upkeep, Prosperity, Preacher, Spiritualist, Ethics, Attraction. Čím víc frakcí, tím méně máš influence, max máš x za všechny frakce, pokud máš dvě frakce, tak z jedné frakce vymlátíš maximálně x děleno dvouma, okej. Okay. A teď Megastructure, to je z questu při objevování, pak se to může opravit na něco jako Gaia planety neboli 100% habitability, plus to je dost velké. OK. Takže v podstatě musím spíš čekat, až to na mě vypadne, ten Megastructure někde ve vědě nebo v něčem. Hele, co jim dávat? Jde to? Postavit tam temple. Tím pádem se zvedne Spiritualist Ethics Attraction. Tím pádem oni budou víc jakože se naklánět na tu stranu té spirituality. A tím víc budou nakloněni naší frakci, protože budou taky spiritualisti. To by mohlo jít, ne? Otázka, jestli to chceme teďka jako... Ta videa je taky fajn. Co tohle ještě? Consume goods, ok. Zkusíme to. Mně se to líbí, už jenom tematicky se mi to líbí. Co? Jo. Pryč. Ty krásu, ten se rozlejzá, to je hnus. Star system charted. Počkej, proč tady ne, dobrý, já jsem byl na špatném tom. Jsi říkal, proč jsou nezaměstnaný. Tohle bych kecal, ale mes, protože efektivně funguje na tvou frakci. Ksobek, vítej, díky za follow. Na mou frakci? Nevím, ty zkoušíme, uvidíme, proč ne. Galaktický trh. Galaktický trh. We have gained access to galactic marketplace to the purchase and sale of resources. This will surely be... Wait. Aha, to je dobrý. The market leader is currently Meko Nas Organism. To jsem zapomněl, za prvý. Za druhý... Leader, jako v jakém smyslu? Že vy v tom předchozím... Igariáni tady, ups. Vím v tom předchozím, v té předchozí sérii jsme měli vlastně udělaný na té planetě naší hlavní ten galaktický trh, to je ono, že jo, to je to, co oni mají. Proč je to tak vysoký, ty bláho, ten? Ach jo. Dokolika bude stream? CCA do 9.